Jo, dobré. To jsem viděl na borce na internetu listila nějakého, ten bouler. Pojď, pojď. Buš to. Pojď. Jo, ne? Jdeš to zpátky? Pojď. Škoda, že tady trochu pomladí. Pojď, pojď, pojď. Super. Pojď ty vole. Ty pozor na to, jestli to dráží, vole, tady se to tady, vole. Pojď, pojď, drž to, vole, drž to! Že z té druhé straně nevím. A já mám lepší, než zatím vidím na divo. Já jsem si chtěl vidět. Pohyby, jo. Jo. Takhle hezky nepotřebuješ nějaký stropy, tady z tohohle udělat ten krok tam, ale to je hajzl.